Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Rampage Nights. Vrátíme se na chvilku k Rampage Nights. Podíváme se, co tady přibylo. Přibylo tady v podstatě nic, když jsme odešli. Je tady stále vánoční stromeček. To i já už jsem stihl odklidit svůj stromeček. Nějaký achievementy nám ještě zbývají splnit. No, za, co to je, Soldier, insane difficulty, my máme normal difficulty, to je taky vtipný, podíváme se, co tady máme za, space helmet, tady jsou ty staré věci, je tady něco novýho, beer cap, dáme si space helmet, a mě opravdu vyhovuje, hele, co máme? Máme Warlock, Battle Mage, Adventure, Barber, Assassin. Mně vyhovuje nejvíc ten Assassin. Ten je fakt suprovej. Takže si zkusíme jeho. A peníze. Zkusíme si zase Assassina, protože fakt jako, nevím, no, ostatní ty klasy mě nějak nenadkly. Au, ne, to jsem nechtěl, sakra. Peníze. Tady je tyjo, dost věcí na začátku. Nic, dobře. Tak jdeme dál, jdeme do první. Akorát jsem to teda nehrál teďka strašně dlouho. Takže to bude asi zajímavý. A asi se příliš možná daleko nedostaneme. Peníze. Uvidíme, jak dlouho to bude. Pokud se dostaneme dál, tak necháme jenom jeden tenhle takzvaný run. Já se tam nedostanu, já to budu muset vzít, co? Ne, dostanu se tam ještě tady. Nebudeme to zase zbytečně natahovat tu sérii, protože těch her tady v zásobě je opravdu hodně. A chci taky hrát něco jiného. Ne, furt dokola jedno a to samý. Ale sněhulák. Peníze v něm byly. Tak. To buď mám fakt štěstí, anebo přidali na odměnách. Je dost možný, že přidali na odměnách v nějakým peči. To jsem měl. Jaj! Tak, kuch, dub, bum, prask. Tohle parchanta musíme zabít. Tady je věcí. Co tady máme? Jabko, to nechci. Tohle co taky nechci. Mounters, schnaps. A jasně, tak to vezmu všechno. Proč ne? Ne, no to ne. To už nevezmu. Peníze. Tam nic nebylo. Dobrý. Tak, teď jsem se málem hezky... Jo! Nice! Tak, všechny je tam... Jak to, že tam nespadly? Cože? Tak. Výborně, normálně. Hele, bomby! Asi vezmeme bomby spíš místo těch seker. Ty sekery jsou fajn, že projdou štítem, myslím, že... Ale... Au, sakra. Tak. Co nám tady všechno padá? Peníze. Duplikovat. To možná na Lektvar pak. Guy Fawkes, Flying Head, lítající hlava Guy Fawkese, známého z Masek Anonymous. Familiar throw, on bude házet bomby. Tak to je masakr. No, Guy Fawkes se pokusil vyhodit v nějakém 17. století, no, kdy to bylo britský parlament. Takže je jasné, že ta jeho schopnost dává smysl. Ovšem, abych pravdu řekl, chtělo by to takovou tu zbroj, která vám
dá imunitu vůči bombám. Protože tohle z toho může za chvilku dopadnout asi hodně blbě. Tak. Musíme si dávat bacha, abychom se sami neodpálili. Tak, tyhle, oni jsou takový zrádný strašně, tyhle ty šmejdi. Oh, nice. Oh, hele, tak vezmeme si sekery, protože bomby máme, jakože... No jo, ale já tu... Jo, tady vidíš to. Tady tak. Tak, vezmeme si 4 sekery. 4 sekery jsou lepší než 2. Než 2 bomby. A půjdeme dál? Hele, tak to bylo docela úspěšný, ta... První místnost. No, ono to je někdy zrádný. Někdy je to zrádný. A pak přijde ta těžší část. Takže první místnost je v klidu. Tady žádný nepřítel není. To je fajn. Tady to bude... A most ne, ten je docela úzký. Jaj. Tam je! Ne! Cože? What the f... Tam byla pro... To mě jako naštvalo teda. Blbej sníh. Ten fakt nebyl, to fakt nebylo vidět. Tak to je hnus. To je hnus. A jo, tohle to vezmeme, to je super. Oh, bomba. Tak, počkej, tenhle byl větší. Big potion. Vezmeme big potion. Tak, tenhle si kuchneme, bum. Umlátíme. Tak buď... Tak já nevím, jestli... Ne, no to je jedno. Snížili obtížnost? To snad ne, ne? By snížili obtížnost. Ale sudy, super. Kolik máme? 99 zlatáků. Hospoda. Lektvary, no ale já... Permanently raises your vitality. Oh, nice, dobře. Super. Z těch stolů nikdy nic nepadlo, pokud si pamatuju. A není tomu ani teď. Tak. Ta bomba čekala na vybuchnutí, až vylezeme. Pryč, bum, bum, bum. Nice. Další. Sakra. On má kámoše. No, kámoše. Tak, výborně. Na kámoše ti kašlu, hele. Já mám lítající hlavu Guy Foxe. Jo, boj. Postupně je musíme ubít. Aha. Tak on si naběhne. Jo. Tak tohle je paráda. Já jsem vůl. Víte, co jsem měl udělat? Já jsem blbej. Já jsem měl na ten lektvar, který jsem si koupil, jsem měl použít ten svitek. Do háje. No, na ten lektvar jsem si měl použít ten svitek. Co tady je dál?
Immune to curses, nice. To je menší damage, cast Storm of Arrow. To beru. To je pryč, pryč. Jo, pěkně. Pěkně, ale to bude chtít vychytat tu vzdálenost. Aha. Jo, tak jsme netrefili nikoho. Tak tohle bylo dobrý. Akorát ty štíty je ochrání teda, což není zas tak dobrý. Víte, co já nemůžu pochopit, že mě ještě nezranili. To nemůžu pochopit. What the fuck? Co se děje? Co se děje? Jak to, že nejsem ještě zraněný? Dostal jsem nějaký achievement. Safety dance, to bude možná na to. Tady je jenom truhla. Ne, sakra, to jsem byl moc chtivej. Ah, nice. Tamhle dole ještě. Té, au! Ty bláho, 40 životů. What the... Hele, tak to... Můžu to nějak zahodit tu... Já ji můžu zahodit takhle, co? Takhle. Můžu použít... Takhle. A můžu použít takhle. Takhle. A takhle. rychle pryč. Tak to je fakt nebezpečný teda. To je nebezpečnější, než jsem si myslel. Ty, ty bomby moje. Pojď sem, Danny Trecho, pojď sem! On se rozpadl úplně, což... Danny Trecho se úplně rozpadl. Jdeme dál! Třetí level. Ty bláho. To je paráda. Tady už to začíná být... Tady už to začne být hardcore. Hele, sekery, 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 to se nám hodí. Jako zase nemám tolik... Tolik úžasných předmětů a zbraň taky jako nic moc. Lechtvary máme. Hole, creates freezing breeze. Ty šípy jsou lepší, ale mi přijde. Nebo jako ono zase control crowd, jako že můžete je zmrazit a oni na vás pak neutočí. To taky stojí za něco. Uvidíme. No ty krávo, co to je? No, dělá to práci za mě teda, což je fajn. Ale what the fuck? Tak to je teda novinka. Tohle se dá zničit? Nedá. Rychle pryč. Ne, to jsou pasti nějaký. Ne, bomba. Ty bláho. Musíme, až vystřelí ta první, tak to proběhnout. Tak, na tu tyč tam sedeme, protože tohle to je dungeon plný pastí. Ne, pryč. Tak, začíná to být docela, začíná to být dost nebezpečný teda. Ty pasti jsou nějaká novinka. Tohle to je immune to bomb explosions. Jo, prosím, nice. Steel springs. Your jumps are huge. Nice. Bombastic.
Bombastik. Co to je? Ono to bude bouchat? Bouchne to? Házíme bomby automaticky a ta bombastik je co? Počkej, já si to musím přečíst znova. Throws bombs on dash and jump. Jasně. Ty krávo. Ty bláho. Wow. Ty vole. Akorát ten to perko je takové. Ježíš, on je tady další. Tak. Fuj, ty bláho. Vyléčíme se. Tak. Výborně a můžeme jít dál. Ty bláho, další sekery. My budeme zasekerovaný, normálně my jsme hotoví sekerníci. Tak tohle to je asi jeden z nejúžasnějších ranů, který jsem měl teda. Fakt, že jo. Akorát to perko teda mi kazí moje odhady skoku. Ale hodně mi to kazí teda odhad těch skoků. To se mi zase na druhou stranu moc jako nelíbí, abych pravdu řekl. Hele, co to je? 40 HPček. A tohle to je 40 H... Ne, ještě jak to poznám? Já jsem to koupil, aha. Tohle to healuje, to mi nepíše, ale taky to bude nějaký 40 HPček. Tak tohle vypijeme. No bude to 40 HPček, protože jsem měl 40 a... Jo, předtím. 14 damage, ale 100% critical. To je zajímavé. Creates random armor. O, to mi vytvoří armor. To není špatný. Si možná koupím. Tak, možná to použijeme teďka, ne? Jo, takhle mi to, aha, já jsem vůl. Jo, takhle, já myslím, že mi to přečte hodnoty. Jako armory. No jo, musím vychytat ty skoky. Jakmile vychytám ty skoky, tak to bude lepší. Tam ten armor si vzít nemůžu, že jo? Místo tohodle. To je prostě nesmysl. To je prostě nesmysl, to bych hnedka umřel s těma bombama, který házím, tyhle. Wow, nice. Jdeme dál. Půjdem, co to půjde. Když to bude moc dlouhý, tak to rozdělím, to video. A bude. Aha. Ten se tam chudák. Ne, to jsou hnusy tohle. Hmm.
Ne, au, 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 ne, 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 ne. Zemři. Můžu já to přeběhnout? Jo, můžu, ale ono se to rozpadne takhle. To by měl být konec, ne? Ne, teď je to konec. Dobře, ty bláho. Jestli se netrefím, tak je po mně. Fuj. Kam to lítá? Kam to lítá? Ne, ho, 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 ho. Já bych docela rád ten lektvar, ale... Jo, ježiši, že jsem to nehodil dolů, já jsem vůl. Tomu jsem mohl klidně hodit dolů. To by bylo dost teda... Ne, ne, ne. Wow. Ale nevíte, co je nejhorší? Že já mám... Ne, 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 ne. Že já mám jeden život. Ne, challenge complete, Demolition Man. What the fuck? Někoho mám... Ne, co to je za obra? Ne, ne. Fuck, jsme mrtví. Ještě máme život? Máme ještě život? Ne, game over. To byl dobrý rán. Zajímavý rán. Tak jo, hele, že jsem to neukončil v těch 19 minutách, jak jsem chtěl, protože to by bylo krátký druhý video. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali zase jeden z dalších dílů z Rampage Nights. Opět jsme se po dlouhý době k tomu vrátili. Nevím teda, jestli budeme v tom dál nějak extrémně pokračovat nebo ne, ale třeba jednou za čas, když budu mít chuť, tak si takhle nějaký díl dáme. Jo, takže buďte trpěliví. A když nebudete moc škemrat o to, tak budu hodnej a dám to častějc. Když mě budete štvát, tak ne. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali video z Rampage Nights a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.